Takže zde lidi, vítám vás tady u dalšího videa. Poslední dobou si tady na kanále hlavně povídáme o VOD 2.0, ale tentokrát pro vás mám opravdu lahůdku, která se mě povedla, když jsem expil baťáka, nebo stále ještě expim baťáka na tier 11. Tenhle replay je jeden z nejzajímavějších, který jsem za docela dlouhou dobu zahrál, takže se pohodlně usaďte a já vám tady ukážu a okomentuju tuhletu bitvu s baťákem na Ghost Townu. Je to trošku emocionální horská dráha, takže si myslím, že vás to bude bavit. Je to ve full desítkách, bez artiny a bez lighta, to je docela dost důležitý. A každý z vás, kdo XP baťáka, teďka si myslím, že těch lidí bude ještě víc o to, že právě z něj vede 11. tier, tak by na ně měl mít plňáky a v plňákách by měl mít druhý setup, ve kterým bude tohleto vybavení. Už jsem to určitě komentoval několikrát, takže se nechci úplně vložit opakovat, ale tohleto vybavení vám dovoluje ovládnout strany mapy, jako je třeba tady na Ghostáku, a zároveň mít stále v pohodě gun handling a v pohodě dělo na to, abyste mohli hrát a střílet a dávat damage, což v této hře rozhodně uvidí. Začínáme tak, že jsem tady i díky tomu vybavení včas spotnul Laoše. I 1v1 bez pomoci toho týmu bych si s ním poradil, protože Laoš má 1850 HP, můj klip má 1950. Tady teda nutno dodat, že ty 3 role, co jsem mu dal, nebyly úplně hodný děla, co má 390 alfu, ale začínáme velmi příznivě a příjemně vlastně vyřešením jednoho desítkového metka asi za minutu hry. Tak, tady proti mně jsou 2 bedčeti, kteří ještě nesvítí, takže musíte samozřejmě počítat s tím, že i proti vám může být tank se stejným setupem, jako máte vy. No a taktéž často doby asi byl spot i bez toho CVSka. Přichází tady spot na 4, která, nevím, co si reálně jako myslí, nebo co o této situaci čeká. Ale tady jako v podstatě se nemůže ke mně dostat. No a tady taky vidět, rána od prasete, 1 rána ode mě, ještě ho trefil někdo a já dopínám. Takže za 2 minuty hraní máme 4000 kombinovanou damage, vyřešený 2 desítky a hra se vyvíjí zatím velmi pěkně. Přičemž teda v tom městě tady asi 6 Heaven kouká na jednu, ten Type 71 je tam prostě drží a oni se nechtějí pohnout, 6 jich asi není, možná jsou 4 nebo 3. Ale je jich tady fakt hodně a zároveň ta mapa je teda dost prázdná na té jedničkové linii. To Karo si to uvědomilo a vlastně zdrhlo včas, a tak můžu trošku zrychlit. A teďka, když se to dopnu 2 tanky, samozřejmě teda pořád nevíme o těch bedchatech, ale vyjíždím se zpátky do té pozičky, tak aby jsme měli zase kontrolu nad tím, kdyby na náhodou někdo pušoval. A čekám na to, co se teďka stane. No a ono už se něco děje a ten jeden bedchat už právě svítí, takže moje okamžitá reakce na to, že se na té mapě něco děje, je ta, že je potřeba začít hrát na té mojí straně. Jo? Takhle byste měli přemýšlet, pokud se teda vodku na nějaký vyšší úrovni, musíte sledovat tu minimapu a i přesto, že se to netýká přímo vás na té mapě, tak to, že se to děje na druhé straně, se vás časem týkat bude. A proto je potřeba se tady trošku pohnout a začít hrát dál. Já jsem spotl střevo, ale to je trošku risk, ale přeci jenom přede mnou je hodně těch křoví a vidíte, že vlastně oba 2 ti bedčeti svítí na druhé straně, svítí všechno kromě hory. Takže tady jsem se toho tolik nebál, protože on zajel za křoví, ze kterého mě nespotne. A tady tyhle teoreticky byste mohli říct, že mě mohl spotnout ten grill, jo. Možná, že je to chyba nebo risk, ale za mě je to asi v pohodě. Tak, čekám na to, až se to střevo trošku pohne, treknu ho po druhý, takže už nemá opravy. A tady mu dám alespoň 3. To je podle mě v pohodě, ten double track není mě problém. Jinak sledujte malinko ty roly po očku, myslím si, že z nějakých 7 ran, co jsem probil, nebo kolika, je snad jedna, která začínala 4 ten rol. Ale to není teďka tak podstatný, o tom se ještě pobavíme trošku později. Tak, střevo teda dostalo 1-2 rány. Bez tím naše účko se prostě rozhodl do města úplně zbytečně a chcíplo, nechápu proč. Ale to se stalo a pomalu se to děje i těm jejich metkám na tom pušit jedničkový liney. Tak, za mnou jsou terečka, jede tam objekt, jede tam střevo a vidím teda, že Leopard zdrhá pryč. A tady by určitě nebylo moudrý ho střílet, protože bych se spotl, rozsekal by mi to střevo a i ten grill by na mě mohl píknout. Nabím hity na to, abych právě to střevo mohl střílet zepředu, protože APCRka má to, nemám nejmenší šanci. A hledám si teďka nějaký úhel, hledám si pozici, ze který by to šlo. Abych zároveň mohl střílet to střevo, ale zároveň se nespotl na toho grilla, případně na toho Laoše. Tak, mezi tím, a tady to je trošku chybička, já jsem si nevšiml, že ta 268 k němu jede. Kdyby si toho všiml, tak tohle to asi nedělám. A navíc teďka jsem ho netrefil, ale tady měl jsem moc velký Tanovision.
Takže tady vlastně, to se trošku omlouvám, tý 268, on si to video asi pustí, ale kdybych to viděl, tak mu to nechám, protože se teda rozjel. Ale naštěstí mi to vyšlo tak, že ten Leopard mě neviděl, asi tak mě neviděl ten grill. Takže nakonec, jak se říká v angličtině, no harm, no foul. Nic se nikomu nestalo, 268 stále full HP. Až teda na tyhle ty rány, protože ho trefuje ten grill. Tak, tady díky tomu setupu s výfukem jsem já spotnul toho Leoše, ale on mě nespotuje zpátky. A můj plán byl teďka původně jít na toho grilla. Já jsem si uvědomil, že to je blbost, protože kdybych na něj jel, tak mě spotnou. No, nic, oni mě spotli tak jako tak, dává mě Leoš ránu. A tady jsem viděl tyhle ty baráčky. A tohle je podle mě docela dobrá play ode mě, že jsem si toho všiml. Já jsem si tady všiml těch baráčků. Ten Leopard mě nespotuje. Ten grill mezi tím střílí to střevo, takže my navzájem na sebe s tím Leošem nevidíme. Takže díky těm baráčku jsme zasli. Jeho až teďka to napadlo zničit, což je velmi dobře pro mě. A já se můžu vrátit zpátky do těch křoví a zase si hrát zpátky tu svoji hru. Takže tady tenhle ten drobný moment je docela důležitý pro vývoj té bitvy. A najednou já můžu toho Leoparda střílet přes ten double push, dát mu zadarmo 2 rány. A ještě klidně zrotovat pryč. Takže nakonec, i přesto, že to byla drobná chybka, tak to nebylo zas tak hrozný. Bohužel teda umírá to naše střevo a já jsem tady tenhle ten moment sám. Takže... takže tady se to tak jako vyvinulo, kdo ví jak, ale máme informace o všech tancích. Je to 8-9, já mám 4000 damage, 2500 assist a zbývá ještě hodně heavy, máme tam to hory na druhé straně a důležitý je, že všechno svítilo a taktéž je důležitý, že je jenom jedno metko, což je právě ten zmiňovaný Leopard. Tak, já se to zrychlím a důležitá vlastnost baťáka je samozřejmě pohyblivost a rychlost, takže teďka v tenhle ten moment je mým cílem zabít to hory a následně střílet do toho Mause, teoreticky toho Leoparda. Ty heaviny ve městě samozřejmě neuvidím. Takže dávám si tady intuicí hity, proti tomu hory si nemůžete být úplně jistý, odkud ho uvidíte, zepřiju nebo ne. A tady z toho křovího nespotuju. Takže jdu dál a proti hory já se vůbec nebojím, že mě spotnul, má navíc nerv dohledu nějakou dobu. Takže tady se spotl a 350 metrů jsem úplně v pohodě. A my tam máme grilla. A tady je křoví, takže já ho můžu střelit jednou, můžu ho střelit po druhý, můžu ho střelit po třetí. Netuším, na co čím měl ten grill, nebo jak ho mohl neprobít nebo netrefit, to se mě neptejte. A každopádně grill mu damage nedal. Tak. Další easy damage, opět vlastně ze tmy, jak se říká, bez spotu. Čemuž opět pomáhá i ten spotting setup. Tak, můžeme to zrychlit zase. Mouse je docela fullovej. A ještě velmi důležitá věc je ta, že v této hře rozhodně mě dost pomáhá a ještě mi pomůže ten buff bedchat, a co se týče munice. Má teďka 50, býval 30. Kdy měl jenom 30 nábojů, tak už mi teďka docela dosti docházejí. Což by nebylo úplně fajn. Tak, čekám, že to hory bude tady. Malinko jsem byl ready na to, že se nechám trefit, ale pokud samozřejmě nemusím, tak se trefit nechat nechci. A tady teda vidíme Mause. Tohleto nechápu. Prostě letí do boku té věže. A nevím, jestli jsem to možná to nedoměřil úplně. Trošku se hozená rána do toho Mause. Tak. Tady bych řekl, že je drobná chyba v tom, že tady jsem neměl úplně tohle křoví jako neprůsvitný. Měl jsem se dát ještě víc. Jo. Tohle to je jako chyba. To zbytečný. A naštěstí mě ten mouse cinkl. Přičemž ten Leopard mě teda trefil. Ale tady tomu mohl jsem se to úplně v pohodě vyhnout a teoreticky jsem mohl být mrtvej teďka, jo. A kdybych ten neměl štěstí, prostě jsem si na to nedal pozor. Takže určitě chybička, takovýhle chyb, skoro v každé hře takováhle chyba někdy je. Takže tady jsem za to dostal potrestáno toho Leoparda. Naštěstí to hory, já jsem ho spotl pro to Favonaše a naštěstí to hory mě nespotuje, když já najedu do tohoto křovíčka, což je velmi důležitá informace. On je ode mě na 2 rány. Já teda už mám pouze 500 HP, což samozřejmě znamená, že já jsem u něj one shot. A můžu si s tím tady pohrát. Na druhou stranu já mám ještě čas, on nevypadá, že bych chtěl něco extra dělat. Takže primárně co mě zajímá teďka ten mouse. Teďka už je to v pohodě. Opět střelba ze tmy. A tentokrát už ty 3 rány vyšly moc hezky. A můžu opakovat to stejné, co jsem dělal předtím. Takže hory, stále tady na tomto místě, já mám 2 rány, což jsou přesně ty 2 rány, které potřebuji k tomu, abych zabil. A tady jsem si říkal, že on by to nemusel stihnout se otočit a trefit mě. A ještě k tomu je tady mezi náma to křoví a opět díky tomu výfuku on mě nespotne, dokonce mě nespotne ani když po něm střílím. Takže tady se mi to malinko vrátilo a dal jsem perfektní klip, přesně takový, jaký měl asi být. Tak jdu zpátky do těch křoví, nebo jsem jenom projížděl ty křoví tak, abych viděl,
jestli nejde na mě ten Leopard. Ono je teda docela, nemám úplně moc HPček, ale pořád může být hrozba. Tady grill a ta sedmička vyjela do pozice, kde ho můžu střílet. Stejně tak tady můžu střílet samozřejmě i toho grilla, když se mi bude chtít, nebo když se budu snažit. Ale místo toho se tady objevil ten Leoš, bohužel já nemám teďka nabito, naštěstí on tam zůstane a ten grill umírá. Mně to teďka v tuto chvíli tuším nedošlo, takže jsem ho tady hledal, toho grilla, nevšiml jsem si, že je mrtvej, proto tady koukám jak blbec, ale teď jsem si to asi uvědomil. A mám tady IS-7, 4 náboje v klipu a relativně dobrý úhel na střílení do boku IS-7. Takže další velmi pěkný rány, řekl bych. A teď je to trošku problémek. Zase tam zajedu, Bčko nevidím a 7 je teda na ránu. Tak. Bohužel ta rána nevyšla, což je škoda. No a máme tu teda situaci, kde je hra 12-12, já mám 8869 damage a k tomu 2800 assist. A je to teda ještě, řekněme, winnable. No, grill má 215, Favo taky nemá moc, IS-7 je tamhle. Bohužel nestíhám nabít ten klip, tady bych ho měl krásně do boku, asi bych stihl i doměřit, no, úplně bych nestihl doměřit, ale byla by tam šance ho trefit. A tím pádem teda 7 se dostává sem. A jenom bych chtěl dodat, že ten grill podle mě ještě zatím nedal jedinou ránu. O ne, podle mě nedal jedinou ránu. Nevím, s tím co vymýšlí. Tak. A 3,5 minuty už není úplně mnoho času na to, že máme proti sobě ještě fullový parebéčko a pak teda další 2 heavyry, který musíme najít. Jsou dvě možnosti. Buď jet na tu A4, ale tam bychom to vždycky mohli někoho potkat, ale já jsem to měl původně v plánu, že jedu na A4 a zkusím kontrolovat ty rotace. Ale mezi tím jsem tady spotnul Andreu, nevím, jestli je to Ital muž, anebo nějaká jiná žena. Takže paní Andrea si vyjíždí zpátky na tu A4 s tím Bčkem. A spotla se, budeme o ní referovat jako o ženě. Ačkoliv v roce 2025 nevím, jestli si to můžu dovolit, ale řekněme, že jo. Takže Andrea se spotla a jede nahoru. A v podstatě, když má fullový Bčko, tak jediná logická play je něco dělat. Jo? Většinou i těm největším tupcům této hře nakonec dojde, že prostě když mají plný tank na konci hry, tak by asi měli ty HPčka nějakým způsobem využít. Takže v tenhle ten moment já čekám na to, že pojede dál s tím Bčkem. Což se přesně děje. A pro lepší divácký zážitek já vám tady teďka hodím klip. Já vám tady teďka hodím klip ze streamu, jak tahle ta situace vypadala na streamu, protože si myslím, že byste o to neměli být ochuzení. Takže teďka omluvte trošku kvalitu videa, protože to je z Twitche, ale mrkněte si na to, jak tohle vypadalo live. Vole. 300! No tak to je joke! No tak to je normálně vtip, ne? Super, no. Tak pecka. Tak to je výborný. tak to je opravdu skvělý. 330, já mu dám 300. No, myslím si, že ta live reakce byla asi vypovídající úplně o všem, opravdu ty rally. To Bčko, neviděl jsem snad nikdy, že měl větší nikdo auru, než to Bčko. No, takže máme pouze minutu 10, Bčko má 1 HP, ještě bych chtěl dodat, že tohle je hra, kde jsem měl aktivní 5násobky. Je to hra, kde jsem měl aktivní 5násobky a kde bych ji vyhrál, tak mám jako kdo ví kolik. Takže teďka se ta šance na výhru opravdu dost stenčila. Tak, IS-7, tady není čas ztrácet čas, okamžitě pistolnický souboj. Zabit IS-7, máme minutu do konce. 4 náboje, 70 HPček proti. Je tady E100, o který víme a já dělám, že jedu tady touhletou stranou a potom to zkouším to jako fejkovat a jedu na zpátek. E100 je tady. E100 je tady.
a jak můžete vidět v pravém dolním rohu, tak jsme se zabili navzájem s tou S100. Opravdu jsme to zvládli úplně ve stejný okamžik. No a zbývá 43 vteřin. Is it too late to ask for a refund? Říká můj velitel Ikibu. A tady teda rána to nás nezajímá. No a 26 vteřin. Tady vidíte, jak tam svítí ta jednička. A bohužel tenhle film nekončí dobře. Jinak bych chtěl zmínit toho Grilla. Je velmi zajímavý hráč. Grill napsal teďka sorry, takže to nebyl bot, byl to hráč. Grill dělal celou dobu na tom balkonku, nerozjel se ani za nic, rozjel se v posledních 30 vteřinách, když ten nepřátelský tank je spotlej tady. A za celou hru má, jak si můžete potom tady všimnout, já vám to ukážu, tady jsou screeny, byla to opravdu remíza, válečník, velká ráže a tankista Kemper, 7 kilů. Jaký ten asist? Dokonce 3,5 asist na to Bčko ještě. Tak ten Grill má 0. A zajímavý. Jako takhle dlouho vydržet 15 minut ve hře a mít 0, když ti tam najíždějí ty metka, je jako zajímavý. No, za mě osobně tohle je asi nejsmutnějších 10 000 damage, který jsem kdy dal. Tuhle bitu si budu pamatovat velmi dlouho. A takovou auru, jako mělo to Bčko, co tam stálo bokem, jsem snad ještě nikdy neviděl. Šílený. A ještě dostal 300 od toho Fáva. Ty moje roly byly jako roly od 140, nebo maximálně od Prožeta. No a takhle končí bohužel tahleta smutná hra. Vlastně veselá, ale smutná. Bčko 4700 damage. No, takže tak, já doufám, že vás tohle videjko bavilo. Já teďka zase víc hraju, takže to možná produkuje víc těchto her. Mám to možná ještě něco s Baťákem, kdybyste ještě chtěli vidět nějaký další hry s Baťákem, napište do komentářů. Nevím, jestli na to bude prostor teďka s těma dalšíma updatama. Čekají nás za chvíli staty 11, ale tady o tu bitu jsem se s váma musel podělit. Takže tak, ode mě všechno a samozřejmě se na vás budu těšit u dalšího videjka o novém peči, nebo případně cokoliv dalšího, co bude potřeba pokrýt. Tak jo, mějte se hezky a zatím čus.